Tak, vážení přátelé, kapitán Hrůboděj se vám hlásí ze svého komentátorského stanoviště a přichází první bod programu a to je námořnické vystoupení Zumbic. Tak krásné dobré odpoledne, já vás tady všichni vítám. Jsme amatérská skupina, jsme holky, mámy, které jsme chodili na hodiny zumby do Vinoře. A tam vznikla myšlenka, proč neukázat zumbu i někde jinde. Mám pro tebe opáců moc fajnový všet. Objednáme v Lidlumu a pak něžně žvál. Spál se jeden na maliby, prej jak zaporál. Elevinácká, polevinácká, neznačila se, protože nejeli jsme na maliby, ale na prože. Elevinácká, polevinácká, neznačila se, protože nejeli jsme na maliby, ale na prože. Na palubu a jeden! Náš lodivot už je zasi jak kára, půjde jak se kláčí. Všechny kotvy zvedneme, když to s ním tam náčí. Zumbice, Vinoř, Radonice, potlesk pro holky. Ale, a jak vy se dostanete na vodu? Tak, vážení přátelé, žlutý čůr a oranžový čůr a modré lehátko, tak tato skupina bude sbírat žluté a oranžové míčky. Do, a budete je házet do růžového kýble. Já vím, že jo. Počkej! Ještě ne! Míčku je celkem 72 pro každé místo. Co tady se asi zvíkla? To by možná se skončilo míčku. Vážení přátelé, než vyhlásím oficiální výsledky, tak si myslím, že soutěžící si zaslouží velký potlesk. Vážení přátelé, a jak to vypadá u surfového trenažéru? Yeah.
Takže jo, vstávku. A já jsem i na svém, na svého. Jaké já jsem psala a dávno. Tak je přišlo slavit začátku prázdnin, ale prázdniny vám utečou jako voda a lítáme v tom zase. Ne, tady jsou kolo mě. Jo, já mám tam video, asi tam že to tak můžete vypnout. A hlavně fotky budou ještě. No, to bude to. No, to bude vyšený na ty. No, protože víš co, pro ně je to jako to. A ona? Tak počkej, než správná hudba. Víno, musím to trošku na vás. Takže dámy a pánové, nechci zůstat sám a budu skáčet do kolegů. Zvyklý z té pískovny, pětimetrový tam skáčou na maňáky, tak čau! Tak vaším úkolem bude míčkem trefit soupeře na protivníkově čunu. Ano, začátek pro Napoleona nebyl moc příznivý. Vyhrává ta armáda, která má aspoň jednoho jediného živého námořníka. Může... Pánu, pryč! Pánu, pánu, mrtvej! Pánu, mrtvej! Mrtvá, mrtvá! Já teda, než se nám přeběhnou děvčata, tak bych vám chtěla něco o babaletkách vůbec říct, protože nevím, jestli babaletky vůbec znáte. My jsme vznikli asi před 6 lety spontánně pro zábavu. Takže užijeme si spoustu legrace a doufám, že si legraci užijete i s námi. Thank you.
už je za svět, kára náš život, už je za svět, kára náš život, už je za svět, kára koukej, jak se klátí. Tyhle ty věci, které máte na sobě a které budete ochotní svléknout, zavázat do co nejdelšího hada. Prosím vás, tato soutěž není na čas. Jedná se pouze o délku řetězu. Neplatí gumičky do vás, přívěsky a tvrdý a tak dále. Opravdu jsem zvědavý, kdo bude mít další hlada. Jo! Tak ještě jednou nechte mě popřát dobrý večer vám všem. Vám všem. A my jsme si pro vás připravili takovou malou show, tak já doufám, že se vám to bude líbit. Let's go.